Já vás zdravím, milí posluchači. Je 13.10.2023 a já vám nejprve pustím záznam debaty, kterou jsem natočila včera, tedy 12.10.2023 na půdě parlamentu, a je to další díl, co se týče slovenských voleb. My jsme udělali první část, a to bylo předvolební Slovensko, a toto je druhá část se stejnými hosty na téma povolební Slovensko. Této debaty se účastnili poslanec SPD Jiří Kobza, poslanec SPD Vladimír Zlínský, politolog a asistent Jiřího Kobzy Tomáš Doležal. Já osobně, tedy Monika Piloni, jsem tuto debatu moderovala a měli jsme dva čestné hosty, tedy politologa a slovakistu Pavla Hinčicu, a ze Slovenska přijela předsedkyně konzervativního klubu Silvia Kulášik. Dozvíte se v podrobnosti něco o sestavování nové slovenské vlády a také vlastně, jaké okolnosti vedly k výsledku, který se dostavil, a jaké osobnosti budou v té vládě zřejmě na ministerstev. Samozřejmě ty informace jsou takové, jaké jsou dostupné právě tedy k tomu datu 12.10.2023. Ještě nic není definitivního, takže určitě je to ale velice zajímavé. Potom vám pustím pár informací, co se týče migrantů. Jednu informaci, co se týče tuniského prezidenta, který jaksi odmítl charitu Evropské unie, a co to může tedy znamenat, to si asi domyslíte. Nicméně další agrese na starého člověka, samozřejmě z řady migranta pocházejícího ze subsaharské Afriky. To je bohužel skoro na denním pořádku, ty agrese. A samozřejmě si ještě řekneme, kolik těch migrantů připlulo do té Itálie přes moře. Máme ty čísla přímo z webu italského ministerstva vnitra. Takže nyní vám pouštím ten záznam, který jsem osobně pořídila ze sněmovny na téma povolební Slovensko. Tak jsme se tady znova sešli u šišatého stolu, jak Jirka Kobza pojmenoval. Možná tenhlekrát úplně na začátek bych vás představila, protože u prvního dílu jsem vás představovala až potom. Takže tady po mé pravici poslanec SPD Jiří Kobza. Dobrý večer. Silvia Kulášik, předsedkyně konzervativního klubu ze Slovenska. Dobrý večer. Děkuji. Pavel Hinčica, politolog a slovakista. Dobrý večer. Poslanec SPD pan doktor Vladimír Zlínský. Dobrý večer. A politolog, asistent Jiřího Kobzy Tomáš Doležal. Dobrý den. Monika Piloni. A my jsme se sešli, tedy po druhé. Poprvé to bylo na téma předvolební Slovensko. A dnes, jak jsme si slíbili, jsme zde, aby jsme zhodnotili volby na Slovensku. Takže to bude velice zajímavé. Už máme celkem jasné informace, to se potom dozvíme samozřejmě tady od našich hostů. A já bych teda začala jenom tím, že měla jsem teda čest tady s Pavlem Hinčicou, jsme byli přímo na Slovensku mezi novinářema, byli jsme u Smeru, sledovali jsme odtamtud přímo tu
jak bychom to mohli nazvat, Pavle, velmi natvínavou situaci, volební noc, ano. Bylo jasné, že nebylo nic jasné, až někdy do 4:00 raní, takže opravdu bylo přesně vidět i mezi novináři, jak kdo trošku kam tíhne, a opravdu bylo to velice zajímavé. Takže já bych možná úplně poprvé dala nejdříve slovo právě tady Pavlovi Ničicovi, aby začal trošku přímo navádět tuto naší debatu právě možná od toho, jak se to vyvíjelo, přímo na místě. Takže prosím, Pavle. Tak my jsme teda, jak už jsi říkala, jsme tady sledovali to vyhlašování volebních výsledků tady ve volebním štábu strany Směr Slovenská sociální demokracie, která teda, jak známo, tedy vyhrála ty parlamentní volby, ale je tedy skutečností, že to začátku nebylo úplně jasné, protože po uzavření volebních místností o 22. hodině večerní, tak nejdříve naběhly tzv. Exit poly, ono to bývá občas taková i u nás, to ještě nedávno praxe, že tedy se vlastně zveřejňovaly takové předběžné odhady tedy těch volebních výsledků, a takže se zveřejnily ty tzv. Exit poly, které tedy v podstatě dva exit poly byly zařejměny a obě v podstatě prognozovaly volební vítězství Progresivního Slovenska, a až na druhém místě tedy se měl umístit tedy strana Směr Slovenská sociální demokracie, ale potom v té další fázi začaly tedy nabíhat tedy ty výsledky z těch různých volebních okrsků, a tam už tedy ta čísla, která se vysovala, byla trošku jiná, a v podstatě tedy už od tedy to samozřejmě tak je skutečností, že ono vždycky při tom průběhu sčítání těch volebních výsledků nejdříve zpravidla byly sečteny ty menší volební okrsky v malých sídlech, malých lokalitách, a postupně to tedy se dopsovat těm velkým sídlům, až tedy v tom závěru nabíhají výsledky z těch velkých měst. No a je skutečností, že tak si ta v tom reálném prostředí, venkovská sídla, jsou spíš tedy baštou těch více konzervativně zaměřených politických subjektů, to urbánní prostředí, ta velká města, jsou spíš tedy baštou těch liberálních, progresivistických politických sil. Takže v těchto intencích v podstatě si potom, když jsme sledovali ty volební výsledky, tak je skutečností, že tedy s tím, jak bylo sečno stále více a víc procent těch volebních výsledků, tak řekněme, že takové ty politické strany, které vyšlevané z hlediska té štěpící linie, tedy na jedné straně takové ty politické síly národně konzervativní a na druhé straně tedy ty politické síly progresivně liberální, tak s postupujícím, tedy jak se postupně sčítávaly ty hlasy, tak ty strany progresivně liberální spíše posilovaly, ale na druhé straně to nic není na tom, že se to posilování těch liberálních progresivních sil nebylo tak jednoznačné, nebylo tak kontinuální, to si pak můžeme ještě vysvětlit, ale v podstatě to, co teda je podstatné asi ještě říci, zase pokud se vrátím tomu začátku, jsme tady změnili ty exit poly, tak ty reálné volební výsledky se vůbec neshodovaly tady s těmi odhady právě z těch exit polech. Zatím skutečností je, že to se tedy dává ty volby tady strana Směr, Slovenská sociální demokracie, skoro z 23% hlasů, a až na druhém místě bylo Progresivní Slovensko ze zhruba 18%. No. Ano, samozřejmě. A teď bych dala slovo, vidím, že se hlásil pan Zlínský, prosím. Mě by zajímalo, jestli je to známo, jakým způsobem ovlivnil ten výsledek, ovlivnilo korespondenční hlasování. Protože to je něco, čeho my se dosti obáváme, na čemu se bráníme, protože nám jasné, jak takové korespondenční hlasování dopadne, komu připadnou ty hlasy těchto lidí, ještě lidí, kteří tady nežijí, že? To
je taky zvláštní. Takže kolik bylo teda ty korespondenčních hlasů a jestli se vidí, jak ty korespondenční hlasy byly rozděleny mezi ty hlavní dva bloky, to znamená ten národově konzervativní a ten progresivistický, a všech chvíli jeden otáz, protože by mě zajímalo, když my tady máme také tady progresivistickou stranu, hodně progresivní, to jsou Piráti, a jestli teda tato progresivní Slovensko je ještě víc progresivní než Piráti, jestli si myslíte, že je tam teda zhoda, že je to jenom názorová, že je to jenom rozdíl názvu, nebo si myslíte, že to progresivní Slovensko je ještě víc progresivnější než Piráti a že se můžeme těšit, že tady u nás vznikne progresivní Česko. Tak kdo měl to? Tak pokud jde o tu korespondenční volbu, tak je skutečností, že tedy do té korespondenční volby se zaregistrovalo počet 70 tisíc voličů a je skutečností, že tedy mezi těmi voliči, kteří tedy hlasovali v té korespondenční volbě, drtivé většině tedy vyhrálo progresivní Slovensko. To je skutečností a samozřejmě tedy to můžeme nějakým způsobem tedy si rozebírat, je skutečností, že tady jsou to tady jaksi voliči, kteří tady dlouhodobě působí tady mimo tady svojí vlastní zemi a samozřejmě tím, že tady působí tady v tom jiném prostředí, tak více přijímají takové ty liberální, progresivní názory a takové ty, tak to v podstatě dá se říci, že nemají v podstatě takové to ukotvení v tom svém domově, v té své vlasti a že více přijímají takové ty liberální progresivní myšlenky, které přichází třeba z Evropské unie, z Bruselu, takže ono to v podstatě není nějaké překvapení a v podstatě ti, kteří prosazují tu korespondenční volbu v tomto stěru, ty diskuze v České republice a na Slovensku nejsou v podstatě moc odlišné, tak v podstatě právě ty liberální progresivistické síly s tímto kalkulují, že právě tohle bude pro ně určitý rezervoár hlasů. No a ta druhá otázka, pokud jde o to porovnání Pirátů progresivního Slovenska, těžko říct, já to teďko to nedokážu nějak jak si změřit, nebo prostě nějak, jako já si myslím, že ty strany jsou zhruba tedy jaksi hodnotově, programově kompatibilní, jsou svými profily velice podobný a ta role progresivního Slovenska na slovenské politické scéně a Pirátů na české politické scéně a i pokud je právě ten třeba sociodemografický profil těch voličů, že tedy to zázemí mají v tom urbání prostředí velkoměsta, kde to jsou spíš mladá generace, studenti, tak to v tomhle ty strany jsou si také podobné. To, co možná ty dvě strany odlišuje, pokud je aspoň to současné tedy jaksi postavení na té současné politické scéně, tak je ta skutečnost, že progresivní Slovensko se stalo takovým hegemonem, nebo takovou hlavní silou právě té liberálně progresivní části politického spektra z mnoha důvodů. V podstatě progresivní Slovensko tím volebním ziskem 18% v podstatě se stalo jaksi nejsilnější v této části politického spektra, co když teda porovnáme s tím postavením Pirátů na české politické scéně, je pravda, že některé předvolební průzkumy před našimi parlamentními volbami v roce 2021 prognozovaly volební vítězství té ještě tehdy teda společné koalice Pirátů a STANů, že by tahle ta koalice mohla získat skoro až 30% nebo i více, pak to teda nějakým způsobem se ta realita byla jiná, dneska ty Piráti jsou taková středně velká politická strana, mají nějakých 9-10%, pokud tedy aspoň se opřenou ty aktuální volební preference, takže je to asi polovina toho, co dosáhlo progresivní Slovensko v těch tedy právě proběhlých parlamentních volbách na Slovensku, takže v tomto směru tam určité odlišnosti jsou a samozřejmě můžeme se tak bavit o těch příštěnách, ale jinak v zásadě to hodnotové nastavení těch dvou stran je velice podobné. Já se zeptám Silvie, jestli chce k té otázce ještě něco doplnit. Já myslím jen toľko, že mě prekvapilo vlastně progresivního Slovenska s tím, ako byli naštartovaní, ako proklamovali ten úspěch.
aká vysoká bola miera tej neschopnosti uzavrieť nejaké koaličné dohody alebo dať ponuky, ktoré by boli až hriešné, ktoré sa nedajú odmietnúť alebo nechcú odmietnúť. Ako toto ma prekvapilo, že tamto penzum bolo veľmi plitké, veľmi to bolo chudobné na tieto ponuky. Mm-hmm. A teď pridávam slovo tady Jiřímu Kopcovi, má tady napsané nejaké otázky a potom po odpovědích. No, mě by zajímala jedna věc, tak se objevily v médiích informace, že progresivní Slovensko objíždí romské osady na východním Slovensku a plácí je 500 eury za hlas. Dokonce jsem slyšel záznam telefonního hovoru, nevím, jestli to nebyl fake samozřejmě, předsedy s někým, kde říká, jak se domluvil s místníma Vajdama, aby prostě tohleto zajistili. A také podle těch výsledků dokonce v některých osadách progresivní Slovensko dosáhlo nějakých 90% nebo kolik. A to bylo v médiích, prosím vás pěkně. To je jedna věc. A druhá věc ještě k tomu progresivnímu Slovensku, jako je tady jeden rozdíl. Pirátská strana je součástí Pirátské internacionály. A ta má ústředí v Belgii, tuším, a nejvyšším pirátem je belgický muslim. Takže oni mají nejenom to hodnotové propojení, ale v podstatě propojení i na tu islamizaci, i na tu migraci velmi jasně dané. A to jsem zatím u progresivního Slovenska nezachytil, což ovšem neznamená, že to tam není. Takže jenom tyhle dvě otázky. Takže Pavle, prosím. Ne, tak určitě to je dobrá poznámka v tom smyslu, že pokud je právě o to zařazení do těch evropských stranických rodin, tak progresivní Slovensko v podstatě patří do té stranické rodiny těch liberálních politických stran. A pokud jde o ty romské voliče, romské osady, tak máte zase pravdu, akorát, že se to netýkalo progresivního Slovenska, ale týkalo se to jiného politického subjektu, a to OLANO, obyčejných lidí a nezávislých osobností Igora Matoviče. To je, ale jinak to, co jste říkal o tom, že tedy v některých těch romských osadách získala, ale říkám, říkalo se to Igora Matoviče, tahle strana získala až 90, někde dokonce i více. Tak to je, já to říkám hlavně proto, protože právě to postavení Igora Matoviče v těch volbách bylo dosti zajímavé, protože OLANO, podotýkám, byla koalice, která potřebovala získat v těch volbách 7%, potřebovala překročit 7% hranici a vlastně do poslední chvíle nebylo jasné, jestli těch 7% dosáhne, protože ty volební preference v podstatě se pohybovaly někde v pásmu 6 až 7% a i když mnozí političtí pozorovatelé, analytici předpokládali, že Igor Matovič asi těch 7% dá, protože on opravdu je hyperaktivní a to jsou věci i takovým tím dlouhodobě nestandardním politickým stylem asi těch 7% dostaví, ale nakonec on vlastně získal skoro 9%. No a potom, když se podíváte se na ty volební výsledky právě v některých těch romských osadách, nebo třeba, když si vezmeme známé košické sídliště Luník, obývané také právě si romskými občany, tak i tam v podstatě to OLANO mělo přes 90%, takže v podstatě tohle nám dává odpověď na otázku, jak se Igoru Matovičovi podařilo tedy dosáhnout právě těch skoro 9% hlasů. No a pokud jste zmínil těch 500 euro, no tak to byl v podstatě hlavní vlastně pilíř volební kampaně OLANO Igora Matoviče, protože Igor Matovič v podstatě takový hlavní programový bod téhle strany byla tedy odměna 500 euro za účast ve volbách a právě tohle to z velké části oslovilo právě ty romské voliče. Tam by jsme mohli dodat možno, že zrovna progresivné Slovensko je skôr orientované tak pro demokratická strana Spojených štátov, by som povedala, že tam troška je ten odchyl, troška je teraz v tejto dobe zrovna horúcich konfliktov, je to tak ako veľmi jemne vyjadrené, ale myslím, že tá orientácia ide skôr na tie Spojené štáty,
politické rozhodnutí, a myslím politické rady, a to jde skôr z tohoto spektra. Já jim doplním těmto dvěma předchozím otázkám. Řekli kolegové, progresivní Slovensko je strana prezidentky Šaputové, i z toho to napojení, ale co se týče toho programu, nebo jak ho prezentovali a deklarovali v volební kampani, tak tam se projevovali mnohem ještě militantněji než naši Piráti. Ty podporovatelé, hlavně mediální, kteří si přáli vládu progresivního Slovenska a spolu proti Ficovskou, tak jim to vyčítali. Hlavně se týkalo těch transgenderových témat, LGBT témat, vyděsilo to KDH, jejich voliče a podobně. A to, takže je to ta strana, v něčem je, jsou podobné, jsou v jiných frakcích, ale jsou tam lidé, ta strana je dost i nehomogenní, je to sdružení více prostě subjektů, jejich europoslanecký klub se i rozpadlo, takže tam jsou velmi nebezpečné ty progresivistické tendence, některé části u některých osobností určitě. A jsou to vlastně eurofederalisté, to je jedna z těch europoslanky, která tam teď nastoupí a podobně silnější než Piráti. A co se týče toho jejich zisku, byl, jak říkala správně Silvie, i Pavel velmi protestní. Je výborný teďka průzkum, asi dva, tři dny starý, odkud odešli, nebo kam odešli voliči s volem do 2020 jednotlivých subjektů. A pro 10. Slovensko nejvíce voličů, 200 tisíc, získalo od Matoviče, deklarovaných jako konzervativní. Čili třetina je Matovičových hlasů z předchozích voleb, čili skoro polovina těch hlasů progresivního Slovenska načerpala teď od Matoviče, čili může to být krátkodobá záležitost, minule těsně 7% koaliční kvorum a takový může být jejich potenciál klidně za rok. Já bych teď řekla svůj poznatek, jelikož jsem samozřejmě se ptala obyvatelstva, když jsem byla v té Bratislavě a těsně před volbami i po volbách, ptala jsem se lidí náhodně, jak to vlastně, nebo jakým způsobem se účastnili ve volbách. Jo? Protože bylo jasné, že tam jsou vlastně dvě skupiny. Pro progresivce a pro vlastně Smer, tedy pro koalici, která je svým způsobem konzervativní. Stalo se bohužel to, že bohužel, bohudík, jak pro koho, nicméně mnozí manželé, kteří chodili spolu na dovoleb, nebo mi to řekl jeden z nich, že měli tak velký strach, aby nevyhráli progresivci, že i když to byli středopravicoví nebo pravicoví voliči, tak minimálně jeden z nich dával hlas Ficovi, a druhý potom jiným subjektům, který se bohužel tedy do vlády nedostali. Takže na tom Slovensku nastala tato situace, jo? Že opravdu velmi mnoho voličů pravicových, konzervativních, neprogresivistických, menších hnutí volilo právě minimálně rozděleně právě ze strachu před progresivisty Fica. Takže tady máme takovej náhled na další téma, proč se ty menší strany a ty druhé strany jakoby tam nedostaly a kde se vlastně stal ten zádrhel, že se tam třeba nedostala Republika a další, jo. Takže tady vidím, hlásí se pan Zlínský. Já jsem právě na to chtěl reagovat, zmínit ten problém té Republiky, protože nechci říct, že je to naše sesterská strana nebo hnutí, ale prostě byli nám v něčem programově podobní nebo podobní a vnímali jsme to trošku jako podobnost nás a hnutí ANO, takže určitá podobnost jsme a Republika a když jsem si to vyhodnotil, tak prostě mě to přišlo skutečně tak, že na poslední chvíli se ty voliči, mnozí voliči Republiky rozhodli, že to hodí Smeru, že půjdou na jistotu a pak se stalo to, že Republika vypadla těsně, že se do toho parlamentu nedostala. Teď samozřejmě my to musíme také nějakým způsobem vyhodnotit, protože ta situace se může opakovat klidně za dva roky u nás. A prostě by to bylo pro nás jako velmi nemilé, že tam měli dva takové podobné subjekty, Slovenskou národnou stranu a Republiku, my jsme se na tom, o tom nakonec bavili. No. Takže naštěstí ta Slovenská národná strana se tam dostala, že dneska psali progresivisti, jsem četl na nějakém serveru, že jenom náhodou o 0,6% Fico může sestavit vládu, že je rozhodlo málo,
o tom, že vlastně Fico je teďka na vrcholu a prostě je v lanfu. Takže klidně mohli se stávat vládu od oni, že rozhodl jenom minimální počet voličů. A to je jedna věc. A druhá věc, co bych tady zmínil, když jsme tady se bavili, já jsem tady vytáhl romskou kartu minule, bylo tady, jestli si dobře vzpomínám, tak tady bylo řečeno, že Romové stejně moc nechodí k volbám, ale je vidět, že pan Matovič je docházel aktivizovat a teďka toto by mě nesmírně zajímalo. Slíbil jim 500 euro. Takže mě by zajímalo, jakým způsobem ty Romové teda tady budou vymáhat po panu Matoviči 500 euro, jestli prostě na to je nějaký způsob, který tady Romové kromě nějakého brachiálního násilí mohou použít, aby těch 500 euro vymohli, nebo co s tím bude s tímto problémem, protože není to nakonec protizákonné něco naslibovat a pak to nesplní, to mě strašně zajímalo. No, tak začím od konca, keď môžem, ako ja si myslím, že áno, nasľubovať a nesplniť, tak to je teda, by sa nemalo robiť niečo takého, je to vlastne skutková podstata podvodu. A zvlášť, keď sa to týka volieb, niekomu vynukovať peniaze za volebný lístok je volebný podvod, to si môžeme povedať jedno, či sa to týka pána Matoviča alebo niekoho iného. A ja by som teda mohla povedať za politickú scénu, že teda každého to veľmi zaujíma, ako tí Romovia chcú vymáhať tých 500 eur, pretože pán Matovič to len slúbil. Ako jaký počet tých Romov sa jedná? No a ja si myslím, že to je veľmi ľahko spočítateľné, lebo to sú všetky tie obce, kde mal tých 90%. Je to vlastne vyhrál. Čiže ja by som sa nečudovala, keby po etablovaní novej vlády, samozrejme pod premiérom pánom Ficom, by došlo nejaké revízie, alebo že k vypočúvaniu vôbec tých ľudí, že čo ich motivovalo voliť a jak to mali zorganizované. Tam si myslím, že na mieste policajné vyšetrovanie tohoto fenoménu, aby sme to tak nazvali. Ale to sa môže zrušiť voľby. To môžete zrušiť. Nové voľby. No áno, alebo v tých obciach to zrušilo. Čože je pravdepodobne. Za tejto konštelácii by som povedala, že je pravdepodobnejšie. Je 0,6%, nebo kolik bylo ten argument, tak som si jenom spomínal, že Bush mladší vyhrál prezidentské voľby o 6000 hlasů na Floridě. Což bylo daleko menší procento z tých. Buse tam, kolika milionů. No, čiže toto bolo veľmi zaujímavé. Čo bolo pre mňa zaujímavé, že veľa poslancov sa aj z iných strán spoliehalo na to, že ale ja poznám nejakého Vajdu, poznám toto, ja sa dohodnem. Mne to bolo hneď také suspektné, že toľko tých Rómov zase nie je na Slovensku a že oni to tak slúbili, aj tomu slúbili, aj tomu slúbili. Skutočne aj mňa by zaujímalo, že prečo nakoniec tie hlasy skončili u toho Matoviča. Nejakú dobrú fintu na to musel mať. Alebo slúbil najviac. Tam je nejaký taký skutečnosť s tým, že Olamo je několik předních představitelů právě z řad té evropské komunity. Já bych tady připomněl Petra Poláka, což je tedy europoslanec za Olano, a ještě tam byli někteří další aktivisté, kteří byli přímo v popředí, byli na kandidátce toho hnutí Olano, takže tam skutečně, protože ono, když se podíváme na ty kandidátky politických stran, tak tam téměř nenajdeme Romy, romské aktivisty, zastupce romské národnosti, ale právě Olano v tomhletom směru tedy vyniká. Už je to dlouhodobější záležitost, že právě Olano má v podstatě ve svých řadách, ale ono to souvisí i s tím, že ono v podstatě vůbec tak jako Olano, samozřejmě můžeme si o tom skupení myslet cokoliv, ale nedá se mu vyčíst to, že nějakým způsobem jak si pěstuje, řekněme, určitý, říct program, ale řekněme, že se věnuje takové té národnostní nebo menšinové kartě, protože oni to nejsou jenom Romové, ale Olano ve svých řadách mělo i třeba Maďary, v minulém volebním období byl významný poslanec maďarské národnosti, Gyorgy Meši, který byl teda právě zastupoval tu maďarskou menšinu, takže ono skutečně je to Olano s tou národnostní otázkou, která národnostní otázka nějakým způsobem reflektuje, takže tady bych viděl nějakou tu souvislost i potom s tím úspěchem vlastně Olano u těch romských voličů. Můžete, Pavle, ještě poprosit, ono totiž mnoho lidí neví, vlastně jak se zapsalo do kandidátky Olano. Ono tam bylo skutečně mnoho uskupení, jo?
tam já vím, že potom po těch volbách tam světla naděje někomu, jako že by možná, když jich tam je teda hodně dohromady, že by měly být teda vyšší kvorum, než teda to, co dosáhli, ale opravdu jako, co se týče těch vlastně uskupení, které tam byly, tak jim to teda stačilo, ale opravdu jich tam hodně, jestli si teda pamatuješ, nebo můžeš to... Tak samozřejmě, ono je už taková praxe, vedlo v posledních volbách, že v podstatě ono těžko říct, kde je hranice mezi koalicí, pokud kde to je regulární koalice dvou nebo více samostatných politických subjektů a kde to je jenom o tom, že zástupci některých menších politických subjektů jsou na kandidátce té politické strany, ale není to plnohodnotné zastoupení té politické strany a je pravda, že to vstupení OLANO je to složité, protože samozřejmě kdybychom to vzali opravdu do důsledku, tak těch subjektů bychom tam napočítali více, protože byla tam Křesťanská unie, byla tam strana Za lidi, která byla jednou z vládních koaličních stran to uplynulé volebním období, byli tam zástupci ještě dalších některých menších politických subjektů, takže ono... Já tohle teď jenom doplním a trošku se vyjádřím krátce k té republice, protože to spolu souvisí. Byly tam velice dvě podobné aliance, které rozhodly volby, minimálně jedna z nich. Jednak částečně přiznaná koalice OLANO ze 7% a pak faktická koalice Slovenské národní strany a dalších minimálně tří stran. Minimálně dvě z nich, životonárodná koalice, mají o mnohem víc poslanců než samotná Slovenská národní strana a toto skutečně ty volby rozhodlo. Pokud by se SNS nedostala, hlas se SNS nemá většinu a je konec. A já i kacířsky řeknu, že v tomto smyslu je i dobře, že se nedostala republika. Protože kdyby se republika dostala, tak by měly většinou jen ty čtyři strany, nikoli ty tři. A Pelegrín by nikdy tuto koalici nepodpořil. Byl by pod takovým tlakem, že musí vzniknout protiextremistická, protifašistická koalice, že je otázkou, typl bych si, pak by se třeba rozpadla, že by nejdřív vznikla ta široká koalice i s Matovičem, pěti koalice proti ním, a potom by se vidělo. A samozřejmě z toho povoleního průzkumu, jak jsem se zmínil, vyplnul jeden z podstatných důvodů, proč tam není republika, protože polovina voličů Kotleby vůbec nešla k volbám. 4% všech voličů. A ty do velké míry ty volby tak rozhodují. Ty čekají na nový subjekt, na novou radu. Ani Smer nevolili. Mnozí Smer, ale polovina jich volit nešla. Téměř polovina. Ano, já si myslím, že čo se týká republiky, že tam v prvé radě voliči, ktorí odišli od Kotlebu s Uhríkom, očakávali si nejakého vodcu. Toto očakávanie europoslanec Uhrík nenaplnil, to môžeme povedať rovno. Druhá chyba, ktorú ja som nejak vnímala, bolo, že príliš neskoro vyšli s programom. Prakticky s tým programom nevyšli vôbec, môžeme povedať. To, čo prezentovali ako program, to sú len nejaké všeobecné tézy a deklarácie. Nie, že dobre tam bolo na tú obranu spísané, ale jednoducho v tej mlhe to zaniklo. Nešlo to ako niečo jednoznačné. Potom, čo ja som vnímala, nebolo jednoznačné stanovisko pána Uhríka voči politike, nejaký postoj voči NATO napríklad. Tiež tú kritiku voči Európskej únii alebo komisii tiež nevedel podať tak, ako by si to jeho volič očakával. Ja som na začiatku tejto kampane upozornila na to, že pán Uhrík deklaroval, že ide do volieb už 7 alebo 8 krát. To už pravda, ale nie celá. On išiel do volieb v skutočnosti prvýkrát za tej situácie, že bol vodca nejakého politického subjektu. Takže hovorím naschvál vodca, pretože keď sa voľby organizujú takto narýchlo, tak je to väčšinou autoritérne organizované a tá strana nemá tú vnútornú štruktúru a tú silu, aby tie voľby utlačila. Čož bol paralelný problém u Smerodina, ako Boris Kollár po úspešných voľbách deklaroval, že nepotrebuje členov a nepotrebuje štruktúry. To bol začiatok jeho konca. Nejaká antikampáň, alebo že sa teda nevenoval tomu. Nie, mu sa rozložila štruktúra. Tí ľudia pomaly odchádzali, tie myšlienky sa opotrebovali, nedokázal prísť s nejakým novým messageom a samozrejme tie strany, ktoré nemajú ani, akože sa strana sama o sebe má niekoho zastupovať. Borisovi sa tí ľudia minuli, jemu sa minulo to publikum. A ja si myslím, že republika absolvovala toto v troška rýchlejšom konaní. Zrychlenou filme by som povedala. A tiež tá kampaň, tým, že tam nebol program, vlastne nebolo možné na tých
krajských úrovniach alebo okresných úrovniach robiť meetingy, pretože čo vy máte povedať tomu voličovi? Čo vy poviete na meetingu? Niečo všeobecné alebo svoj názor? Pokiaľ poviete svoj názor, nemusí sa s tým stotožniť velenie strany, máte, alebo vedenie strany, máte s tým problém ako činný v tej strane. Nie? Čiže aj toto boli tie úskalia. Potom, čo ja som ešte vnímala, tá kampaň vlastne začala stagnovať. Začala stagnovať vtedy, presne vtedy, keď vyšla kandidátka. Neboli tam dodržané základné politologické kritéria na to, ako kandidátka má vyzerať. Rozbili sa tie volebné týmy a keď vy, napríklad, čiže ja som kandidovala v Žilinskom kraji, krajská predsednička mala číslo 16, potom niekto mal 26, niekto mal, ja neviem čo, ja som mala 54. No kto vám to bude v tej listine hľadať? Nikto. Tam malo byť, že 20, 21, 20 a Žilinčania volíme 20 až 25. Ja neviem, Nitra volí 70 až 75. Potom to funguje. Ale takto, jednoducho takéto amatérske zásahy do toho, že to musím až takto vyjadriť, no to potom step by step viedlo k tomu, že tá kampaň bola veľmi neúspešná. Jenom jednou z jednou větou, chtěl bych vyseknout Silvii Poklonu, protože před měsícem tady v době, když má republika průzkumy 10%, tak přesně prognozoval ten úspěch. To jasně svědčí o hluboké znalosti prostředí. A druhému jeho obecně, o čem se bavíme, ano, ta struktura a skutečně kořeny a funkčnost té strany je úplný základ. A vidíme to na dvou případech. KDH po 7 letech mimo parlament se vrátil. U nás jednou lidovci se vrátili za celých 30 let. A SNS vypadla třikrát z Národní rady, třikrát stala spopila a vrátila se jenom kvůli tomu, že to je skutečná strana rozkročená po celé republice, ve všech krajích, má ty vertikální struktury. Tam je potom ještě jeden zajímavý moment, ještě jedna zajímavá paralela tady k tomu, že když se podíváme na hnutí ANO, které v podstatě celou dobu, co existuje, nemá vůbec žádný program. Ono jenom tak nějak operativně reaguje na průběžnou naštvanost lidí a zklamanost lidí prostě s tím, jak to vláda koalice vede. Navzdory tomu, že v té minulé vládě sami byli na poměrně velikých místech. Takže těm opravdu stačí ty slogany. A ta antikampaň, která je vedená proti SPD dlouhodobě už od roku 13 až 10 let, ze strany médií, ještě ze strany Nečasovy vlády a Sobotkovy vlády a prostě všichni hlavně prostě plivou na nás a dokází takové zajímavé propagandisticko-demagogické prezentaci vlastně SPD, kdy prostě o nás se vykřikuje, že jsme nahnědlé nebezpečí, rudohnědé nebezpečí a podobně. Ale abych tady rád řekl naprosto jasně, nebyli jsme to my, kdo tleskali SSákovi v kanadském parlamentu. Nebyli jsme to my, to byli oni, to byli progresivisti, kteří teď vyslovili naprosto jasnou afinitu, zblíženost vlastně s nacismem a s fašismem tady tím. A je takový ten paradox, že vlastně fašisti o nás říkají, že my jsme fašisti. Jo. Takže to je jedna věc, protože náš program SPD je podle mého nejlepšího soudu víc sociálně demokratický, než je program České sociální demokracie. Jinak já si velmi rozumím s Lubošem Blahou, protože on mluví opravdu jako naším jazykem, ale ten program na jedné straně není tak důležitý jako ty hesla a jako ta regionální struktura. Já když jsem šel do politiky, tak jsem v roce 12 vlastně hledal nějaký subjekt, protože jsem nechtěl se zahodit s žádnou z tradičních stran a v té době začínalo ANO. Tak jsem začínal v ANO také a zjistil jsem, že ANO samozřejmě roste velmi živelně, protože Babiš měl dost peněz, aby to celé rozjel. Měl dostatečně velký tým lidí kolem sebe, se Brofertu, který mohl okamžitě na to uvolnit. Takže on měl tu strukturu, ale neměl program. Ale co měl, byli naštvaný a zklamaný voliči předchozích vlád. Což je teď to samé a opět je vidět, že Babiš na to sází. Takže opět bez programu a bez nějakého řešení, že by měl nějakou vizi, nějakou strategii, ale má pár hesel, tak spoléhá na to, že prostě lidi říkají, přece to nehodím těm nacistům do SPD, tak to tam radši
tak to dám radši ano. Ale přitom, jak říkám, my s nacismem nemáme společného vůbec nic. Máme svůj vlastní sociálně demokratický hodně silný program, ale ti, co skutečně k němu tendují, to znamená progresivisti, ultralevice, všechny ty pirátské, progresivistické strany, tak oni díky podpoře médií to velmi umně zakrývají, tu svoji fašizaci. Ale když se podíváte, jak říká jedna moudrá kniha Po ovoci jejich, poznáte je, jo? Když se podíváte na to, co říkají, co dělají, a srovnáte to s tím, co se dělo třeba v Itálii za Mussoliniho, než jako, vypukla válka, tak v podstatě to je to tež bledým modrým. Mm-hmm. Stejná slova, stejná hesla, to, co slyšíme z Evropské unie o potřebě vyšší integrace a více Evropy a podobná hesla. No, co říkal Mussolini s Hitlerem? Jediná bezpečná Evropa bude, a prosperující Evropa bude, když bude sjednocená pod národním socialismem. No. A oni akorát z toho vyhodili to národní, jinak ten socialismus, ten jsme zažili Silvě, že jo, tak my jsme prostě říkáme v týhle, že se už jsme se koupali jednou, jo. Měli jsme RVHP, teď máme Evropskou unii, jo, v čem je rozdíl, v ničem. Tady se mi nahrál, když jsi teda mluvil o zahraničí, tak já bych jenom pro vaši zajímavost, prošla jsem si titulky, články, všechno, co se napsalo v Itálii ohledně slovenských voleb, dokonce Pavle, jak jsem ti ukazovala, tam jsme měli ve směru dokonce paní novinářku z mainstreamového deníku La Repubblica, která byla naprosto zhrzena a utočila tam prostě na Kaliňáka, na Roberta Kaliňáka a na Blahu, jakože teda je tady velký strach, že oni jsou vlastně extremisté, že jo. A mě řekla tomu stranou, jakože hlavně on, jakož tam byl ten Blaha, jakož šel okolo, že to je extremista, Kaliňák taky a celý Smer extremisté, protože oni vlastně jsou musofilové, nechtějí pomáhat, nechtějí posílat už ty zbraně té Ukrajině. A pak si mi tam vyjádřila, jako, že teda ten Pellegrini by mohl být jakoby moderovanější, takže možná, jako, když už tak, možná lepší von, ale ten Smer, to vůbec, jako to bude hrozný pro Slovensko, jo. A když se podívám teda na ty titulky v denících prostě, takže to bylo pro Putinovce vyhráli, pro Rusové vyhráli, jo, a už to jelo. Takže to je jenom pro zajímavost, jak se k tomu třeba postavila Itálie. Prosím. Děkuji, Moniko, za slovo, ty jsi mě nahrála. Já jsem se na to chtěl zeptat, já už jsem chtěl obrátit trochu list a dostat se k tomu, jak se skládá ta nová koalice. Uh-huh. A tak, jak se nám to rýsuje, tak bude to Smer, bude to Hlas a bude to SNS. Uh-huh. A mě by teda zajímalo, pan Senátku, jestli Smer nezmění směr. Protože vzhledem k tomu, že pan Pellegrini přece jenom je takový člověk, který chce být jasně zakotvený v evropských strukturách a ve strukturách NATO, což teda nepopírá ani pan Fico. A teďka by mě zajímalo, co si myslíte, jakou roli pan Fico bude hrát. Jestli bude otočí, teda Smer, anebo jestli to bude slovenský taky jako Orbán. Takže to by mě zajímalo, co si myslíte. Otočí směrem, bych řekl, k takové, že bude respektovat tu integraci. Co si po tím představujeme? To, že pan Fico řekl, že postaví se jasně proti migraci nezákonné a postaví se proti odesílání vojenské pomoci na Ukrajinu. To jsou jeho klíčové body, na kterých si myslím zvítězil. A teď mě teda zajímá, jak pan Pellegrini se s tímto, celý ten Hlas, jak se s tím jako vyrovná. Pokud pan Fico bude na těchto tezích trvat, protože to mě zajímalo, teda, jestli prosakují nějaké zprávy o tom, jak se v tomto směru, teda směru ten Smer s tím Hlasem domluvil, jestli to víte.
Tak ja môžem len dedukovať, lebo však tieto... Skutočne minule som stretla pána Pellegriniho v kaviarni, lebo ja som sa vlastne o neho viac menej potkala. Ale čiže toto sú, myslím, veci, ktoré sú momentálne ešte stále za zavretými dverami a verejnosť sa k ním dostane neskôr. Ja si skôr myslím, že cez médiá išla aj troška dezinterpretácia toho Ficovho postoja, pretože Fico nejak nespochybňoval tie štruktúry. On len kládol jasnú medzu, že pokiaľ tá komisia alebo Európska únia môže ísť a že predsa nemôže ísť tak ďaleko, že začne národnému štátu niečo vnúcovať. Myslím, že s týmto máme takisto, tým až s tým Itálii problém, Maďari s tým majú problém, nie, že každý ten národ má svoj vlastný temperament, svoj vlastný poriadok a predsa nemôže. To je ako keby sme si importovali, treba budeme teraz voľni nejakú belgickú políciu a keby nám tu začali nejaké predpisy hovoriť, že nikto by ich nerozumel. Čiže toto nastáva vlastne taká forma iritácie. Ja si myslím, že na Slovensku je v prvej rade ten problém je ekonomika. Jednak musím povedať, že po tej vláde bláznov, ako to sa nedá ani zhrnúť ako v krátkej verzii, po korone, po týchto všelijakých nezmysloch, ktoré ešte prišli aj z Bruselu, akože CO2 dáne a tam pridané, niečo tam pridané, tak ja si myslím, že ľudia sú finančne jednoducho na konci. A treba túto situáciu treba primerne riešiť, lebo takisto, že ja sledujem rakúsku tlač, sledujem nemeckú tlač, ty sleduješ taliansku tlač, všade tí ľudia sa prepadávajú do chudoby, ale do reálnej chudoby, že nemajú čo jesť, nemajú si čím zakúriť, že opúšťajú väčšie domy, idú do menšieho. Jeden z ukazovateľov, čo sa v štatistikách veľmi vyzdvihuje, je, že domáce zvieratá sa likvidujú. Máme preplnené útulky, máme povyhadzovaných psov, máme vychudnutých psov, mačky ani nehovorím a tak ďalej. Čiže ľudia sa zbavujú veľkých aut a tak ďalej, že túto situáciu treba riešiť. A ja si myslím, že pán Pellegrini je veľmi jeden inteligentný právnik mimo iné, ktorý si vie predstaviť, že áno, my si nemôžeme za tejto situácie dovoliť pri týchto drahých energiách, pri tých všetkých podmienkach, ktoré máme nepriaznivé pre naše hospodárstvo, ešte aj zobrať k nám do člna týchto migrantov. Čiže tam by som ja povedala, že tam oni dvaja nájdu pravdepodobne spoločnú reč v tom, že sa zomknú a áno, viem si predstaviť takú formu Orbána. Samozrejme, že Slováci majú iný temperament ako Maďari, takže aj keď porovnáme, že 68. treba za maďarskú kontrarevolúcia, tak ako bolo to tam o niečom inom, ale treba mať v zreteli, že napríklad v Poľsku sú, myslím, 15. októbra voľby, alebo okolo 15. A takisto je tam jasná presila síl, ktoré potrebujú riešiť ekonomickú situáciu v Poľsku. Čiže to už máte takú clonu tých troch štátov. Neviem, čo z toho môže byť, ale myslím si, že tá cesta povedie k stabilizácii vnútorného hospodárskeho priestoru týchto štátov. No, tam je poslední odstavec toho memoranda, kde je to naprosto jasne napsané. Jo, kde on říkal, že nespochybňujú pro západní orientaci na to Evropskou unii, ale že všechno chtějí řešit tak, aby to bylo v zájmu slovenského lidu a slovenského státu. Což je přesně odvážná věta. Máš nějaké informace k tomu? No, tak já jsem se nedávno v jedné debatě v té Vinárně dvě deci jsem se k této problematice poměrně podrobně vyjadřoval vlastně k tomu vztahu Roberta Fica k Evropské unii a té evropské integraci a na druhé straně k té národní suverenitě a v podstatě tak bych něco z toho zopakoval a zároveň bych tomu přidal některé ty záležitosti, které se týkají vlastně tady té situace, kdy vlastně Smer bude tady ve společné vládní koalici s hlasem Petra Pellegriniho. Je skutečností, že Robert Fico v minulosti byl poměrně hodně, když to tak řeknu, proevropský a byl za to i v mnohých kruzích kritizován, nebo se to týkalo zejména toho volebního období 2016 až 2020, kdy vlastně vládl ve vládní koalici, ve které měl i takové ty jednoznačně proevropské a liberální politické segmenty, které v podstatě jednoznačně se orientovaly na Evropskou unii a je skutečností, že tady Robert Fico dost, jak si deklaroval, tu svoji proevropskou orientaci a byl takový kritizován a na druhé straně ale
je skutečností, že Smer v podstatě dlouhodobě se jako politická strana profilovala jako strana se silným národním pilířem, národním programem a tohleto, tenhle ten národní program a národní pilíř zesíl, zejména tedy po těch volbách 2020 a v tom uplynulém volebním období 2020 až 2023 v podstatě se dost silně Smer jako opoziční strana, strana posunul takové té více suverenistické politice, kladu důraz na tu národní suverenitu a v tomto směru tedy se, a já jsem tam tedy na té debatě tak nějak obrazně vyjádřil, že v podstatě, kdybychom si měli Roberta Fica tak nějak umístit mezi Andreje Babiše a Viktora Orbána, tak se posunul víc Viktoru Orbánovi, takže v tomto směru ta pozice Roberta Fica je dneska blížší pozice Viktora Orbána a ono to v podstatě, myslím, bude platit i nadále, pokud tedy ten Smer bude tedy kooperovat s Hlasem, protože jednak Robert Fico skutečně, jaksi ty jeho akcenty, jaksi pokud jde o odmítání tedy té vojenské pomoci Ukrajině, pokud jde o odmítání zrušení práva veta členských států v Evropské unii a další záležitosti, tak ty jeho postoje jsou v tomto směru velice silné a jsou dány taky tím, že se Robert Fico poučil, že v podstatě pokud tedy, kteří tedy viděli v minulosti, zejména říkám v tom volebním období 2016 až 2020, Roberta Fica jako politika, který byl příliš probruselský, no tak ono to pak nebylo moc platné, protože stejně ho ty politické síly, které nějakým způsobem tedy, jak si můžeme zařadit do toho liberálně progresivistického tábora, tak potom nějakým způsobem ho jak si smetli při té kuciakiádě, co řeknu hodně zjednodušeně a zkratkovitě. Takže ono i tohleto poučení v podstatě jaksi dost silně hrálo roli, pokud je o to formování politiky Roberta Fica, tomu bude hodně volí a bude se to projevat i teďko. A proto tedy tady Robert Fico si, když to tak řeknu, nemůže dovolit nějakým způsobem ustupovat Hlasu, no a to zároveň souvisí i s tím, že Hlas v podstatě není v tomhle tom směru úplně pevný, protože on je tam jednak Peter Pellegrini, ale na druhé straně on už před těmi volbami bylo patrné a zejména po těch volbách to bylo ještě silnější to, že další představitelé strany Hlas, řekněme, se více blížili pozicím Roberta Fica a pozicím Smeru, takže tohle to bude taky hrát, že pokud teda, jak jste tady naznačil, že v podstatě Smer se nějakým způsobem přizpůsobí tomu Pellegrinimu a Hlasu, tak ono, já bych řekl, že i na základě těch informací, které mám z toho vnitřního prostředí Hlasu, takže to bude spíš naopak, že se Hlas bude přizpůsobovat tedy více té linii Roberta Fica. Ještě než se vyjádří tady Tomáš, tak já bych dodala, že zahraničí byli velice zděšeni, že právě Orbán jako první gratuloval Ficovi, tak jak teda mu gratuloval. A takže tam samozřejmě nastala další velká prostě debata. A teď tady Tomáš může něco dodat. Já se jenom připojím Pavlovi, plně podepisuju ty závěry, co bych udělal samozřejmě i ten popis, protože tu problematiku velice dobře zná. Je tam několik faktorů. Jednak Robert Fico získal ty rozhodující voliče z toho národního suverenistického prostředí, sám se změnil, pak je to otázka taktiky a strategie a kooperace s Orbánem, takže podle mě v žádném případě nepůjde, možná tam bude nějaká retorika, když Orbán taky vždycky říká, já jsem pro evropskou myšlenku a potom klidně ty záležitosti vetuje a mluví, tak říkají, na plná ústa. Trošku rozdíl je, že vlastně Orbána v podstatě jednobarevnou vládu a další silné persony typu ministr zahraničí Šiarta a podobně. Proto je důležité, že Smer, nikoli Hlas, uhájil a získal post ministra zahraničí, ještě neznáme to jméno, Luboš Boha to asi nebude, ale i tak, pokud by to bylo třeba místo předseda Blanáru, tak je to jasný krok jakoby s tomto správným směrem. Za druhé platí plně ta situace s Hlasem, jaký Pavel popsal, já bych řekl, že většinově, voličsky určitě je Hlas skoro to samé, co Smer. Navíc Petr Pellegrini za rok už může sedět v prezidentském paláci a Hlas pomalu bude se Smerem splývat, jak i personálně, tak i myšlenkově. No a pak přes tu vládní paritu je to další věc, většinu má Smer a SNS ve vládě, která je v těch otázkách jednoznačná. Takže si myslím, že tam to uhnutí nebude žádné, možná naopak. Tam jako vidím obrovskou důležitost pro nás výsledku těchto voleb, protože pro nás, jako pro hnutí SPD, je
střední Evropa vlastně pozůstatkem evropanství v Evropě, protože to, co je počínaje bývalým západním Německem a dál na západ, to už nemůžeme považovat za Evropu. A právě otázka V4+, to znamená Vyšegrádských států plus Rakousko plus některé balkánské státy, si myslím, že ještě pořád mají šanci navzdory všem snahám o rozvrat, o rozhádání vlastně V4. Tak teď po těchto volbách vlastně je reálná šance, že ta V4, nebo V3, protože nezapomínejme, kdo vládne tady u nás v Čechách, no. Takže ta V3 bude schopná držet prostě ten prapor té Evropy a postaví se Evropské unii. Mm-hmm. Jako v těch jejich integračních green dealových a migračně dealových snahách. Jasně. A samozřejmě polské volby budou mít obrovský vliv tady na to. No a my si ale budeme muset počkat 2 roky, až tato vláda totálně zničí českou ekonomiku a snad se občané už konečně probudí a pochopí, že ti, kdo říkají o nás, že jsme fašisti, jsou vlastně sami fašisti. A my se snažíme prostě zachránit, co se dá. Snažíme se zpomalit ten propad, ale prostě oni mají 108, kontrolují senát, kontrolují prezidenta, obrovskou podporu médií, které jsou na ně všichni závislí. Jo, plus samozřejmě justici, protože se tam najmenovali svoje lidi do nejvyšších soudních orgánů. Mm-hmm. Tak teď v tento moment nás 20 v parlamentu, protože víc mandátů na voliče nedali, s tím se naděláme. Mm-hmm. Ale jsme přesvědčení, že po volbách, a já nepředpokládám, že by byly předčasné volby, protože polovička poslanců koalice ví, že jejich strany jsou hluboko pod hranicí volitelnosti, že už se do toho parlamentního bufetu nepodívají, ještě volba dojde, tak... Já jsem přesvědčený, že prostě teď, kdy vlastně už čím dál tím víc lidí se začíná uvědomovat to reálné rozdělení společnosti, že už to není pravice, levice, ale že to je progresivismus versus konzervativismus, klasické konzervativní hodnoty, rodina, děti, rodina, táta, máma, děti, babička, dědeček, práce, národ, národní stát, spolupráce s ostatními státy na základě vzájemné výhodnosti a ne na základě toho, co si vymyslí nějaký samozvaný úředník v Bruselu, který tady v životě nebyl a bude nám říkat, jak tady máme žít, tak že by to nemohlo takhle fungovat. Takže já jsem přesvědčen, že pokud vyhraje PiS, Polsku, tak samozřejmě naše vláda udělá všechno pro to, aby nějakým způsobem se snažila napadat tu V3, nebo V4, když tam se přidá Rakousko, ještě nezapomínáme na Rakušany. No. A je prostě určitá naděje, že se tohle se udrží do té doby, než u nás lidi pochopí, že prostě cesta progresivismu je cesta do pekel. A že je nutné opravdu se vrátit k těm základním hodnotám, pakliže chceme přežít jako národ, jako rodina, jako národ, který má svoji historii, svoje hrdiny, svoje hodnoty. A že to, co nám vnucují LGBT, 74 pohlaví, ztrátu veta hlasování v Evropském parlamentu, v Evropské radě, že to prostě jako, to je cesta do pekel, my se v podstatě dobrovolně se uvazujeme do poddanství v tom feudálním smyslu. Jo? Takže jako moje osobní víra právě jak ve Slováky, Maďary, Poláky, Rakušany, že prostě my se víceméně pořád točíme v takovém tom mantinelu bývalého Rakouska, Uherska, tak já si pořád myslím, že máme šanci náš způsob života, naše tradice, naši kulturu, evropskou, zachránit. Přes všechny tlaky, které jsou na nás vyvíjeny, přes všechny ekonomické tlaky, grandiozní zadlužování, aby jsme byli poslušní, aby jsme nemohli opustit Evropskou unii, protože budeme mít takový dluhy, který nebudeme mít nikdy šance splatit. A podle toho Sorosova plánu budeme pořád platit akorát úroky, ale nikdy nedosáhneme na tu jistinu, protože už tady nejsou žádný státní podniky, který by to byli schopni udělat a zdaní, které utíkají vlastně za hranice, ta předaná hodnota, která se tady vytvoří, je exportována okamžitě nějakých těch 400-500 miliard, který otéká každý rok,
v podstatě nám neumožní ty 3 biliony, které teď máme, jestli vláda pojede tímto způsobem, tak to budou 4 na konci jejich vládnutí. Jo. A to pak už není šance splatit. Jediný pozitivum, který na tom teda vidím, ale je, že nás to zachrání od eura. Protože nesplníme maastrichtský kritéria tím pádem. Jo. Takže to je jediný pozitivní, který na tom asi je, ale přesto všechno já jsem, jak říkám, velmi vděčný Slovákům, že se probrali včas, jo, a že prostě ty progresivisty tam nějakým způsobem začínají strkat stranou, no a že prostě zvítězí realismus, politický realismus, reálná politika a zvítězí prostě snaha bojovat o zájmy státu a národa. No, takže pro nás, já vidím obrovskou šanci pro nás, jako pro Čechy tady, právě ve výsledku slovenský voleb. A naděje ve výsledku polský voleb. Jednu malou poznámku. Presne to, o čom si hovoril, o tom konzervativizme, tam by som rada nadviazala, že práve toto bol ten moment, ktorý mnohým voličom uľahčil dať ten hlas Robertovi Ficovi, bol práve ten konzervativizmus v jeho politiky. To by som určite. To mi přímo i odpovědělo spousta lidí. Vladimíre? No, já bych reagoval tady na pana kolegu Kobzu, protože já se podívám trošku jako dále, protože pokud tady někdo převezme tu vládní odpovědnost a budeme tady obklopeni jako ta konzervativní křídlo, no? Protože my asi sami to nebudeme, asi to budeme muset do nějaké koalice, asi víme, kdo případně bude v té koalici, což bude o to složitější. A pokud budeme obklopeni, pokud bychom byli obklopeni samými státy, kde jsou progresivistické vlády, tak už předem je dáno, že ta vláda to bude nesmírně těžké. A teď si představte, že ta vláda by to nezvládla, ta konzervativní vláda, která by vlastně nastoupila po této vládě, kterou tak nemáme rádi, a pak bychom zjistili, že dostává širší výsledků, než dosahuje tato vláda. Kvůli tomu, že ty rády budou mimořádně obtížné. Jo? Takže je třeba si skutečně si všímat toho našeho okolí, s kým bychom jako kooperovali, u koho se poučili, protože já si myslím, že teď ta vláda toho pana Fica, toho Smeru, nám vlastně ukáže, jak oni budou schopni v takovém tomto prostředí, které bude plně nepříznivé, nějakým způsobem řešit ty ekonomické problémy a ty problémy těch lidí, protože oni musí skutečně udělat nějaký pokrok. Že pokud ta vláda, on to pan Fico nedokáže, pak to progresivné Slovensko, ty progresivisti skutečně se tam tak zakoření a bude velice těžké přesvědčit ty lidi, jako pokud zklame, ne, tak zvláme takovou relativní část a ta vlastenecká část zklame. Tak prostě my si to zklamání nemůžeme moc dovolit, my musíme uspět. Takže to je ten komentář tomu, a teď mám ten dotaz. Já se už trochu vrátím k těm reálným věcem, které už vystupují na povrch, a to je, že už se nám rýsuje nějaká vláda. V té vládě má být teda ministerský předseda pan Fico, předseda Slovenské národné rady má být pan Pellegrini, Hlas má mít 7 ministrů, Smer 6 ministrů a 3 ministry Slovenská národná strana. A jelikož možná lidem nejsou některé osoby známy, já jsem si tady vypsal, které už se rýsují, že by na ty některé zajímavé místa mohli kandidovat, tak já bych se vás chtěl zeptat. První mě zajímá, že nějaký pan Eštok z Hlasu má být ministr vnitra. Tak to by mě, to o tom nevím vůbec nic. Kdybyste nám teda, někdo z vás, pokud ho znáte, panu Eštokovi něco řekli, co od něho můžeme teda čekat. Že ten minister vnitra tam bude mít nesmírně důležitou roli. Pak je to pan Kaliňák, a to by mě taky zajímalo, protože pan Kaliňák je od pohledu ostrý hoch, jde to na ně vidět. A teďka by mě teda zajímalo, co mu teda přisuzují, co provedl tak špatné, že paní prezidentka Čaputová snad už se vyjádřila, že má s ním nějaký problém ho jmenovat ministrem obrany. A pak teda by mě zajímali ty lidi z té Slovenské národní strany, ty Tarabouci, kde ten pan, jeden z těch panů Tarabů, nevím, který to teda je, myslím Tomáš, má být ministrem kultury, to už teda potrefená husa zakejhala, Myši v řešti, jak když jsem šlápli na ocas,
Protože to je pro ně přímo pohroma. Pro ty neziskové organizace, kde tuší, že pan Tarabajn stoupne na kuří oko. Takže kdybyste nám je trochu představili, hlavně posluchačů, kteří třeba to takhle neznají, co jsou to teda za lidi a co od nich můžeme čekat? Výborná otázka. Kdy začneme? Začneme s tím ministerstvem vnitra? Tak třeba tak jako na úvod je třeba si poznamenat, že toto jsou všechno stále ještě spekulace. Je pravda, že za těch několik posledních, ne tak dní, ale hodin bylo zveřejněno v médiích několik seznamů možných tedy ministrů té budoucí vlády, ale je třeba říci, že to jsou opravdu zatím jenom spekulace, a takže bych tomu zatím nepřikládal nějakou váhu. Ale je třeba říci, že mezi těmi spekulativními seznamy jsou tam některá jména, která řekněme, kde to má určitý reálný základ, někde to jsou skutečně spekulace. Zrovna právě, když jste tady zmínil toho Matuše Šutaje Eštolka, tak tam to má poměrně reálný základ, že ta jeho možná kandidatura na ministra vnitra je poměrně pravděpodobná. Matuš Šutaj Eštolk skutečně nebyl donedávna nějakým známým politikem, byl to poradce Petra Pellegriniho, ještě když tedy Petr Pellegrini byl premiérem té vlády, tedy ještě v tom předcházejícím volebním období před volbami 2020, poté co tedy Roberta Fica vystřídal právě Petr Pellegrini na postu premiéra v závěru toho volebního období 2016-2020 a tehdy tak nějak pomalu se po jeho jméno dostávalo do povědomí, ale zejména tedy v tom minulém volebním období 2020 až 2023 se Matuš Šutaj Eštolk stal poměrně výraznou tváří hlasů. Je to tedy mladý politik, němu je něco přes 30 let, a takže patří takové mladé generaci politiku, ale je třeba říci, že to je politik, který je poměrně výrazný. Když jsem tady v tom svém předchozím vstupu mluvil o tom, naznačil jsem tady, že tedy hlas není pouze Petr Pellegrini, tak ono právě Matuš Šutaj Eštolk je právě dobrým příkladem politika, který ukazuje, že těch tváří, ale nejenom těch tváří, ale i těch, řekněme, hlasů v hlase je tam více, a právě Matuš Šutaj Eštolk byl právě jedním z politiků, který on poměrně dobře si rozvinul takové ty komunikační kanály, hlavně přes Facebook a přes sociální sítě, a skutečně velice aktivně komunikoval s voliči a dostal se do poměrně širokého povědomí, takže říkám, je to dneska jeden z výrazných představitelů strany Hlas. No a ono, pokud se teďko teda mluví o té jeho kandidatuře na ministerstvo vnitra, tak je skutečností, že zejména tedy v posledních měsících se Matuš Šutaj Eštolk, pokud se nějakým způsobem tedy profiloval a vyjadřoval se, tak se vyjadřoval právě k problematice, která nějakým způsobem koresponduje tedy s rezortem ministerstva vnitra. Ono v podstatě taková jedna velká kapitola, já tady nechci nějak rozvádět, protože bylo by to asi na dlouhé povídání, ale taková jedna velká, můžeme říct, temná kapitola toho uplynulého volebního období 2020 až 2023 je v podstatě jaksi zneužívání orgánů činných v trestním řízení, zneužívání policie, NAKIS a zejména těch složek, tedy specializovaných složek prokuratury a justice proti opozici, a v tomto směru tedy, jak si tady máme celou řadu příkazů, důkazů, zneužívání kajícníků a tak dále. To je celá jedna velká tematika a Matuš Šutaj Eštolk byl jedním z těch politiků, který právě v této oblasti se velice, velice angažoval, že poukazoval právě na zneužívání právě těch orgánů činných trestním řízení proti opozici, a takže to, od toho se odvíjí právě tedy to, že tady se tady nyní spekuluje právě o kandidatuře na ministerstvo vnitra. Takže to je tomu Matušu Šutaj Eštolkovi, pokud se tady zmínil Tomáš Taraba je tedy jednou tedy z výrazných tváří tedy té Slovenské národní strany, respektive tedy toho poslaneckého klubu Slovenské národní strany, který tedy začal z těchto voleb, jinak jednou tedy představitel té, řekněme takové té konzervativní větve Slovenské národní strany, jednoho z těch malých subjektů, Život národní strana, která tedy jejíž tedy představitele
byli na té otevřené kandidáce Slovenské národní strany a v podstatě tak nějak se dá očekávat tedy, že bude tedy jednou z výrazných tváří tedy té Slovenské národní strany, myslím teda v tom širším slova smyslu, včetně tedy těch nezávislých osobností a těch menších kandidujících subjektů. Takže není jaksi divu, že i o něm se uvažuje tedy jako o možném tedy členu té příští vlády, ale je třeba říct, že na rozdíl od Matouše Šutaje Eštouka, kde ta úvaha o tom, že by mohl se stát ministrem vnitra, má řekněme určitý reálný základ toho Tomáše Taraby, on to dneska i sám popřel ve svém posledním statusu na Facebooku, že v tomto případě to byla čistá spekulace, takže tohle nemá moc velký reálný základ. A to nezávisle na tom, co jste tady zmínil, co jste si všimnul, že tedy zejména takový ti liberálně založení progresivističní umělci, jak si se proti tedy jeho kandidatuře vyjádřili velice tedy jaksi silně ostře, ale to s tím příliš nesouvisí, tak ono především Tomáš Taraba se příliš tedy neprofiloval v kultuře, zatímco Matouš Šutaj Eštok, ten se v té bezpečnostní problematice a to, co nějakým způsobem souvisí s náplní rezortu vnitra, tak se v tomto směru jaksi profiluje, tak Tomáš Taraba se přece jenom profiluje trošku v jiných oblastech než je kultura, takže celkem jaksi ani mě překvapilo, že to tedy dementoval a tohle je skutečně tedy čistá spekulace. A co pan Kaliňák ministr? Tak to zase má, řekněme, určitý reálný základ, protože pokud by tedy v ministerstvo vnitra získala tedy strana Hlas, tak je přirozené, že tedy ten druhý silový rezort, ministerstvo obrany získá pro změnu tedy ta druhá z těch dvou větších koaličních stran Smer a podotýkám, že tedy Robert Kaliňák se dlouhodobě tedy jaksi profiluje jako politik právě v té oblasti bezpečnostní a to jak v té oblasti vnitřní bezpečnosti, tak i té vnější bezpečnosti. Připomněl bych tady, že v minulých vládách Roberta Fica byl Robert Kaliňák jak ministrem vnitra, tak ale byl také ministrem obrany, takže tu funkci ministra obrany už zastával, takže ono to není zase nic tak překvapivého. Takže ta paní prezidentka Čaputová, pokud se postaví takzvaně na zadní, a nebude chtět pana Kaliňáka, tak prostě oni si to nejsou schopni prosadit. Tak. Je to tak. To souvisí zase ta otázka postavení Roberta Kaliňáka, vy jste tady té otázce naznačil a říkám, já to teď nechci rozvádět, protože to je na dlouhé povídání, ale v podstatě Robert Kaliňák v podstatě je jedním z těch politiků, který v podstatě tak nějak decentně a diplomaticky, no byl řekněme jednou z těch obětí, těch manipulací orgánů činných v trestním řízení v tom uplynulém volebním období, takže ano, formálně byl nějakým způsobem obviněn a v určitých tedy kauzách, ale tady by to potom pak chtělo opravdu jaksi zasadit do nějakého patřičného kontextu. Já bych tomu teď nepřikládal tomu případnému postoji Zuzany Čaputové, já bych tomu teď nepřikládal nějaký větší význam. Já si myslím, že to význam má veliký a pro nás. Protože v současné migrační vlně a s ohledem na války, které všude probíhají, nezapomínejme, že další válka je na spadnutí v Sýrii, jo? Vedle iránských nějakých nepokojů v Afghánistánu se válčí, když se o tom zatvrzele mlčí v našich médiích a můžeme čekat, že prostě přes hranice budou proudit další davy bojovníků nebo válečných zločinců, případně nějakých džihadistů. A pozice ministra vnitra, ministra obrany bude slovenského, bude pro nás, kteří jsme další schod, že vlastně, bude pro nás nesmírně důležitá. Takže teď je otázka, jestli paní prezidentka Čaputová si vůbec uvědomuje v této situaci, co bude znamenat, když Slovensko nebude mít ministra obrany. Schopného. A tam by jsem ráda podotkla, že samozřejmě z tvojej branže, že ministerstvo obrany je samozrejme druhé najdôležitejšie ministerstvo, čo sa týka zahraničných kontaktov a zahraničných vecí. Takže tiež je to vlastne ministerstvo zahraničných vecí, v podstate robí tie civilné kontakty. To, čo v dnešnej dobe je žiaľ stále dôležitejšie, tá bezpečnostná politika, tamto ministerstvo závaží.
Tomáši? Já to doplním, co už bylo řečeno, tak začnu tak, jak položil otázky chronologicky doktor Zlínský. Matuš Šutla je Štok, kromě toho, že už byl generálním manažerem Hlasu, byl i jeden z těch zastánců koalice ze Smeru, tvrdý, a odpůrcem koalice s Progresivním Slovenskem a pro další stránkou Spektra. Ta jeho role, co se zmínil, nebude v první řadě, nebo i když formálně také to, aby řídil boj proti migraci, to bude silně rozhodovat spíš Robert Fico a Robert Kaliňák. On tam byl nasazen, protože není, proto není spjat s Kaliňákem a s Tiborem Kašparem a s dalšími lidmi uvnitř policie, ale klidně je možné, pokud Pelegrini se stane prezidentem a bude tím ministrem vnitra, že toto je příští předseda Hlasu, který Hlas dovede ke sloučení se Smerem, nebo ne, nebo povede dále jako menší stranu. Tomáš Taraba je velice zajímavá osobnost. Ti představitelé tzv. Kulturní fronty, Rotislavské kavárny, mu vytýkali nekompetence a podobně, je to absolvent tří vysokých škol, jeden z toho zahraničí v Německu, ekonom, politolog, člověk 20. manažerskou praxí i politickou. Velmi zajímavá osobnost, abych si sadil na to, že on je spíš ten hlavní hledatelem než Danko při vyjednávání o koalici a je to určitě budoucí šéf, ať už to bude předseda nebo ne, toho klubu SNS a celé širší SNS. No Robert Kaliňák, to je v podstatě, jak to Pavel popsal, bez toho vláda nebude, když bude v pozici státního tajemníka náměstka, bude řídit ten rezort, bude řídit i to vnitro de facto, když bude rovné. Když můžem podotknout, vlastně za pol roka máme prezidentské volby a takisto po výmene prezidenta může nastat změna i v tomto rezortě. Určitě. Máte ještě někdo nějaké další otázky? Poznatky? Já bych jenom řekl, že přejeme Slovákům prostě, ať jim to podaří. Ať se stabilizují, ať se jejich to národním vědomím, prostě, ať si nenechají rozbít Evropské unie a pořád jsou to pro nás bratrské národy. Myslím, že Slovensko skutečně potřebuje teraz kľud zastabilizovat a rozvinout aj teda ty další politické subjekty, které určitě budou po těchto volbách nové na scéně. Jak tady bylo řečeno, pro nás to bude inspirace, jakým způsobem to budou dělat, protože následující vláda bude ve stejné situaci, jako kdyby přes Českou republiku přišla válka, přišla fronta. Tady prostě nebude nic. Tady bude spálená, vydrancovaná, zadlužená země. A problém je, že opravdu jediné, co bude tato vláda schopná slíbit svým občanům, bude ano, krev, pot a slzy a pojďme si vybudovat znovu svůj vlastní stát, který jsme si nechali ukrást. A to je bohužel smutná realita. Ano. Okolo kterých všichni chodí po špičkách a snaží se nikdo na ní neupozorňovat, ale takhle to je, protože my se do toho bahna s touto vládou skutečně noříme po pás po prsa. Já bych chtěl říct, že se dá očekávat, a už nakonec vidíme, že současná pětikoalice ze skřípění zubů sledovala výsledky voleb na Slovensku, a že se ani pořádně nepoblahopřáli vítězství. A já si myslím, že oni s nima moc nebudou udržovat žádné vztahy. A měli bychom se my jako opoziční politici toto napravit. Měli bychom to napravit a měli bychom jim podat tu ruku, jakože že jim přejeme všechno nejlepší, že tvoří jakousi, já to řeknu, avantgardu, že prostě nám dávají vzor, že my se budeme učit z jejich úspěchů, ale hlavně z jejich chyb. A měli bychom s nimi udržovat teda úzké kontakty, učit jsme začali s váma a já si myslím, že bychom měli uvažovat o tom, pak, že bychom tady pozvali některé ty pak nové poslance ze Smeru, Hlasu, případně ve Slovenské národné strany a prostě my bychom měli projevit tu naši aktivitu a tu naši podporu jim, protože je budeme v budoucnu podle mého názoru potřebovat. A já jsem ještě chtěl říct, že jsem členem výboru pro evropské záležitosti a přiznám se, že bylo pro mě mimořádně traumatizující věc, když jsem se zúčastnil jednak v Bratislavě a jednak v Košicích to zasedání ve čtyřky, kde byli vlastně zástupci těch výborů pro evropské záležitosti z Maďarska, Slovenska, Polska a od nás. Bylo to traumatizující proto, protože třeba na Slovensku tam nebyl v tom
v tom výboru jediný konzervativní člen. Já jsem se tam neměl v podstatě s kým bavit, protože přiznám se, že zrovna začala válka na Ukrajině, takže i s polskými zástupci PiSu jsme úplně nenašli společnou řeč. A ptal jsem se zástupců Maďarů, kteří říkali, proč vy prosím vás necháte tady ty progresivisty tady, ty moudra šířit. A oni řekli, no jo, my jsme tady na návštěvě, my jim to nechceme kazit. My to jsou naši kamarádi. Takže jediný, kdo jim to kazil, jsem byl já. A já se těším, že se to změní. A že tam bude pár lidí, s kterýma najdu společnou řeč, až budu. A první se budu hlásit z našeho výboru, že budu chtít jet na Slovensko a navázat ty kontakt. No, já bych jenom krátký doplněk ještě jednu otázku na Silvi. Vlastně to předchozím předminulém členního mluvího předsedou toho Evropského výboru Národní rady právě Luboš Bláha. Pokud nestane se ministrem, lze předpokládat, že bude buď předsedou tohoto nebo i zahraničního výboru, jako místo předseda Smeru. Takže tam by mohla mít ta první linie kontaktu. Bude důležitý být aktivní v té československé skupině přátel, to značí poslanců. Třeba tam i vstoupit, to se dá, a přes tuhle platformu to udělat. Mně se tady mimochodem byl loučit Boris Kolár, jako předseda parlamentu před chvilkou tady byl. No a na závěr, jako Silvie si minule dokázal jako vynikající prognoz, když se zeptal na tři otázky, jestli ta vláda vydrží celé volební období, kdo se stane prezidentem a jestli vznikne na tom národně konzervativním poli, kde je spoustu ještě volných hlasů, kteří nemají svoji nabídku, nějaká nová výrazná relevantní síla. Tak zaprvé si myslím, že táto vláda má momentálne všetky šance, poznáš tie cez prognozy, ako to je ťažko, čiže za momentálnej situácii by som povedala, že 4 roky sú viac než isté. Samozrejme, vždy sa môže niečo stať, ale keď sa nič výraznejšieho nestane určite, keď vydrží teraz tieto 4 roky, tak vydrží 8. Čož je jedna perióda, od ktorej ja si očakávam skutočne stabilizáciu, ukludnenie politických pomerov a hlavne koniec takej tej zbytočnej polarizácie a to, čo už začalo za korony, že zaočkovaní, nezaočkovaní, Matovič s tým, že mafia, nemafia, tamtí fašisti, nefašisti, ako už toho bolo nejak moc. A myslím, že aj ľudia s týmto už boli veľmi unavení. Druhá otázka, prezident. Áno, myslím si, že Pellegrini sa stane prezidentom. Myslím si, že bude dobrý prezident. Je to veľmi vzdelaný právnik, ako osobnosť, myslím, má uhladené maniere, myslím, že na tom diplomatickom parkete si myslím, že áno. A dokonca si myslím, že ja som mala takú veľmi dobrú spomienku na to, keď bol pán Fico premiér a pán Gašparovič bol prezident, takisto tam bolo duo dvaja právnici a veľmi sa pohlo mnoho zákonov dopredu. To je to, čo médiá nesledovali, napríklad nový občiansky zákonník, zjednotená terminológia. Veľmi veľa vecí, ktoré stabilizujú podmienky pre podnikanie a život jednoduchého občana, sa vlastne týmto duom vyriešili. Čiže ja by som si sľubovala od pána Pellegriniho, že dojde k niečomu podobnému, že pokiaľ parlament predloží nejaké zákony, že on to teda zo svojho uhla pohľadu preskúma, potvrdí, odmietne, akokoľvek budú na tomto pracovať. Čiže toto vidím veľmi slúbne. A čo sa týka tých prepadnutých hlasov, je tam bolo okolo 16, myslím, 16 plus nejako percent prepadnutých hlasov. V podstate celé toto pravicové, stredopravé spektrum sa zbortilo. A zbortilo sa vlastne na základe toho, že tieto strany si neboli vedomé toho, že musia mať nejaký message. Že oni nešli niekoho zastupovať, ale zoberme si Boris Kolár, akože tu bol dneska, urobil si z toho nejakú skupinu s ručeným obmedzením. To, že sa dostal to druhé obdobie do parlamentu, myslím, že bolo aj pre neho prekvapením. To, že sa potom venoval tým všetkým eskapádam a tak ďalej, to bolo čisto len jeho rozhodnutie. Tam žiadna antikampaň by nemohla vzniknúť, keby on sa teda týmto veciam nevenoval. No, ja si myslím, že tam ešte vyjde ďaleko viacej na povrch. To bol aj dobrý dôvod. Môj dôvod, prečo som z tej strany odišla, bolo, že sa prestali venovať tej tematike frakcie Identity a demokracie, ktorého ešte stále sú členom. Absolutne ignorovali všetky schôdze, Boris sa ničoho neúčastnil, ničomu sa nevyjadrovali. Pre mňa to bola uzavretá téma, nakoľko ja sa
primérne zaoberám činnosťou tej frakcie. A potom si myslím, že republika, tak to bolo, samozrejme, o tom sme sa už bavili, že nevyzratý subjekt. Ulrich je veľmi inteligentný, kultivovaný človek, určite veľmi dobrý vysokoškolský pedagóg, ale nenaplnil to očakávanie na toho vodcu. Sám si myslím, že to bolo z tých všetkých komponentov ten najväčší. A on išiel na to, tam máme zase ten problém ľudí, ktorí nemajú to humanitárne vzdelanie a idú do politiky. Ešte tí právnici a dobre, že ekonom ešte si tam nájde svoje také opodstatnenie, ale ja mám pocit, že celoeurópsky títo matematici, ITčkari a tak ďalej v tom systéme nevedia v tom abstraktnom fungovať. Nevedia si, okrem toho, že ščítam niečo, nevedia si tie rovnice doložiť tými pravými menovateľmi. Tam mi to zlyháva na tých analýzach. No plus samozrejme, že potom si nájdem najhorších kamarátov a celé to prestane fungovať. Čiže ja si myslím, že toto spektrum je veľmi otvorené. To, čo som zachytila, napríklad pán Harabin sa určite bude pokúšať o niečo. Tam to vidím dosť ohraničené. Určite mnohé osobnosti z toho správneho sveta. Myslím, že mladý Slota niečo bude alebo už má niečo rozrobené. A myslím si, že tam ešte prídu nejaké milé prekvapenia, ale to spektrum je veľmi veľké. A potom, čo bolo také zaujímavé pre mňa, ešte aby som to uzavrela, že vlastne ako vieme z politológie, že tie pravicové strany a ľavicové strany majú radi tých silných vodcov. Čím to ide viacej do stredu, tým sa uprednostňuje nejaké kolektívne vedenia alebo nejaké také tie fajnovšie maniere v rámci tej strany. A to, o čo sa republika pokúsila a vlastne aj Sme rodina, ten kameň úrazu, vlastne ten istý problém mal aj Strache, že sa to fokusovalo na toho jedného vodcu v úvodzovkách, ktorý samozrejme potom nenaplní tie očakávania, lebo to podhubie to neznese toto. A tam si myslím, že mohlo by dojsť na Slovensku k nejakému takému vývoju, že teda takto by niekto zhodnotil, že ako by vlastne takáto stredopravá strana v dnešnej dobe v aktuálnej situácii mala vyzerať. Tam už je to potom tvoja parketa. Ja teda myslím, že takto môžu doplniť pár poznámek a vlastne navážuje. Ja už budem muset jít, bohužel, tak už další program. Takže pokračujte bez mňa. My sa vidíme. My sa uvidíme. Všetko zdraží. No, takže se omlouvám, děkuji Moniko za pozvání, bylo to příjemné. Já jenom tady ještě, když se tady dodám, tak já bych zorganizovala na nějakou třeba druhou polovinu listopadu povídání třeba zase o těch polských volbách. No, to bude vlastně určitě zajímavé. Vzít máme kamaráda jednoho velmi, velmi zajímavého člověka, který mluví i česky, i slovensky, takže s tímhle počítej je to. Určitě to bude zajímavé. Vidíme se. Tak jo, nastavujeme. Takže pokračuj, Pavle. Tak já jenom bych tady vlastně navázal, protože ta otázka vlastně perspektivy vlády Roberta Fica, tak je pravda, že jaksi ta perspektiva, že vláda Roberta Fica vydrží celé volební období a že případně bude ve stejném nebo v podobném složení pokračovat i po příštích parlamentních volbách, zatím se to dá předpokládat, protože v podstatě výhodou vlastně této vládní sestavy je to, že se nedá příliš očekávat, nějaké otřesy v těch politických stranách. Smer je v podstatě dneska zastabilizovaný z hlediska postavení na politické scéně, z hlediska i nějakých vnitřních poměrů, z hlediska tedy nějakého tedy celkem zřetelného ideově programového směřování, a jediná otázka je teda potom to, do jaké míry se bude vyvíjet vztah mezi Smerem a Hlasem a jestli případně tady nejdojde k nějakému přeskupení sil nebo případně k nějakému splynutí, ale to by v podstatě tuhle tu část politického spektra spíše posílilo, než oslabilo. Nepředpokládám, že by Slovenská národní strana, ono, pokud se teď jaksi vedli v médiích úvahy tedy o tom, jaká vlastně tady vznikne vládní koalice, tak se dost často poukazovalo na ten poslanecký klub Slovenské národní strany, že to je kandidátka složená z různých osobností, ale já nepředpokládám, že by tato
tato sestava se nějakým způsobem rozpadla, protože ono sice jsou to lidé z různých malých stran a nezávislé osobnosti, ale přece jenom jsou to lidé, kteří jsou nějakým způsobem hodnotově ukotvení, v podstatě tady je nějaké jejich společné hodnotové ukotvení, takže nepředpokládám tady nějaké dezintegrační tendence, ale to, co spíš si myslím, že nastane, tak nastane spíš krize v těch tedy budoucích opozičních stranách, protože tady v podstatě všechny ty strany té budoucí, které se teď ocitnou v opozici, tak teď budou ve velice složitém postavení, protože uvědomíme si, že Progresivní Slovensko, jejich předseda Michal Šimečka je už čtvrtým předsedou za poslední roky a nenaplnil v podstatě očekávání těch, kteří tedy jaksi ta očekávání, která byla vložena do Progresivního Slovenska, že to bude tedy ta vítězná strana, tak se naplnila, takže je otázka, jestli tady nebude nějaký tlak na to, zase tedy jaksi, ano, to trošku souvisí s tím, co si tady říkala o těch osobnostech, lídrech silných, anebo naopak tedy těch neosobnostech, že pokud tady to jsou ty strany, které jsou více do středu, že tam to není charakteristické příč nějakými silnými osobnostmi a lídr Progresivního Slovenska skutečně byl všechno možné a jemné nějakým silným lídrem, silnou osobností. Takže tady pravděpodobně Progresivní Slovensko čeká i tedy nějaká otázka, tedy nějaké změny ve vedení té strany, poměrně ve složité situaci je KDH, které se vrátilo tedy opět do parlamentu, ale je třeba říci, že v podstatě tam jsou tedy zejména regionální struktury, které v podstatě s tím návratem do parlamentu mají ještě jiná očekávání a to je tedy i nic, být něco i více než jenom tedy pouhá opoziční strana, takže tam je otázka, jak se bude vyvíjet postavení KDH jako opoziční strany, samozřejmě je otázka, jak se bude vyvíjet postavy Igora Matoviče, protože on ten jeho takový prostě operetně cirkusový politický styl přece jenom se vyčerpal a bylo to znát. A pokud tedy skutečně si uvědomíme, že ten jeho volební úspěch je z větší části postaven právě na těch romských voličích, tak to je něco, co ho spíš tedy v brzké době politicky zničí, než aby ho nějakým způsobem dále posílil. Takže tohle všechno bude spíš tedy jaksi nahrávat té nové vládní koalici. No a pak ještě teda k těm prezidentským volbám, no tak já, protože mám i dost informací i z toho prostředí, tedy řekněme Smeru, Hlasu, a tak v podstatě můžu potvrdit, že v podstatě se tedy reálně už před volbami se v podstatě vedly ty diskuze o tom, že tedy Peter Pellegrini bude tedy tím kandidátem na prezidenta, kterého tedy podpoří ty strany jako Smer a Hlas, protože dneska už je v podstatě jasný kandidát na prezidenta, řekněme té progresivně liberální části politického spektra, což je teda bývalý ministr zahraničí Ivan Korčok, který teda by měl být takovým pokračovatelem Zuzany Čaputové, poté co oznámila, teda, že už nebude kandidovat. No a v podstatě tedy tím vyzývatelem Ivana Korčoka bude Peter Pellegrini. Jednak tedy proto, že nikdo jiný je realitou, tak a v podstatě ti lidé, řekněme, z prostředí Smeru, Slovenské národní strany nebo vůbec toho národně konzervativního tábora přiznávají, že v podstatě nemají vlastně, není tam v podstatě žádná osobnost, která by byla, tak jako byl třeba v minulých prezidentských volbách Štefan Harabín, tak v podstatě není tady žádná osobnost, která by byla připravena být tím lídrem, tím kandidátem, tedy na prezidenta, a že to skutečně může být, že to bude stejit Peter Pellegrini. A ono už některé ty průzkumy, které byly zveřejněné, v podstatě takové ty různé modely, kdo by mohl kandidovat, tak v podstatě to vychází tak, že Peter Pellegrini má tedy jaksi šanci porazit Ivana Korčoka, že to bude nejpravděpodobnější tedy v souboji v té prezidentské volbě a že v případě tedy toho souboje Peter Pellegrini a Ivan Korčok má Peter Pellegrini šanci teda jaksi porazit Ivana Korčoka v té prezidentské volbě. Ano, k tomu se vyjadřilo spousta voličů, již, který prostě řekli, když jsem se ptala, samozřejmě nezávazně, jako jestli můžou říct, koho volili, takže tam jsem se zaprvé, jak už jsem ze začátku řekla, dozvěděla teda takovou jakoby
v rodině tak jako napůl, jakože na jistotu profisa a pak eventuálně třeba ještě mezi republikou a třeba Kotlebovcem a jinýma, který se nedostali. Nicméně už rovnou hlásili a budou i prezidentské volby a můžu říct, že nebyl jeden jediný dotazovaný, který by neřekl, že by si tam představoval Pellegriniho. Takže jako tohle už opravdu lidi je začali řešit. Už o tom mluví. Takže tohle to je opravdu realita. Já musím říct, že jsem tady ráda, že se formuje tato koalice, protože je to koalice, která vlastně odpovídá přání voličů. A to je dneska velmi vzácné, že se sformuje něco, co odpovídá tomu většinovému vlastně většinové volbě voličů. Takže už toto je velmi pozitivní. No, Moniko, ono se to sformovalo před dvěma lety u nás. To bylo taky relativně odpovídalo těch podmínkám, podle kterých to se bylo nastavené, ty principy volební, že to byla vůle voličů. A teď vidíme, že jak to vypadá. No jasně. No tak tam samozřejmě, my to známe velice dobře i v Itálii, že jo, tam už se chodí do vole rovnou jakoby dva vlastně proti sobě, protože sociální demokracie, která je úplně jiná samozřejmě v Itálii, ta se vždycky zčuchla s kýmkoliv prostě, kdo nebyl s Ligou, že jo. Tak byla nutnost už od roku 2016 tvořit vlastně blok, středopravicový blok, vlastně tedy s Fratelli Italia a s Forza Italia. A co se týče teda parlamentních voleb, tak se vlastně chodí už rovnou takto k volbám, ty podmínky tam jsou. To, co se stalo tady, že jo, na poslední chvíli, že se to upravilo tak, aby prostě neschopné být straničky z jednou o něco větší, se mohly dát teda do jednoho bloku a předvádět nám tady to, co dneska vidíme, nebo čím trpíme, no tak to už je další věc. Takže ještě něco na závěr. Já si myslím, že jsme si tady toho řekli hodně, že to bylo velice zajímavé. A já jsem velice spokojená, jak jsem již nadnesla, tak na listopad bych viděla teda debatu i třeba s polským hostem o tom, jak dopadnou polské volby. Tentokrát nebudeme mluvit dopředu, jak to bude vypadat, ale rovnou si to zhodnotíme. Asi jim necháme trošičku času, takže bych to viděla tak jako ten měsíc po konci volbách, že by to mohlo být taky zajímavý, protože to si budeme povídat, jsme tady v tom středu s nima a vliv jejich na naši politiku, na náš život je dost přímý. Dnes dá se říct, že zachraňují české rodiny před hladem, jejich cenama a opravdu všichni okolo mě minimálně jednou, dvakrát měsíčně jezdí na nákupy do Polska, což teda jako pro českou ekonomiku nic moc, ale Poláci samozřejmě jsou rádi. Takže to by bylo tak nějak, to by bylo další teda naše debata, to si upřesníme, který datum. Něco na závěr, nebo můžete to takto ukončit? Já bych ti chtěl poděkovat, že dá se říct, že z toho pekla vymyslela tady ten formát, že jsme to v Příčovech nějakým způsobem naplánovali. Za Kristy jsme to naplánovali a já si myslím, že zhodnotí to diváci, jo, ale z mého pohledu, já se vždycky tady dovím mnoho zajímavých věcí tady u těch, kteří odpovídají na ty mé dotazy a já doufám, že jste dozvěděli nějaké zajímavé věci diváci a já věřím tomu, že tato forma těchto besed je velmi zajímavá, samozřejmě záleží na hostech, jak jsou schopni kompetentně odpovídat, což tyto hosté byli, já děkuji. A já se těším na další setkání, na další diskuzi a můžu za sebe říct, že pokud tady budu, tak se rád těchto diskuzí zúčastním. Jako aktivní, pokud budete chtít, aby se počítáme s tebou, určitě.
Ja ešte by som ráda dodala k tomu Polsku. Ano. Pre nás je napríklad ako Slovensko, sú Poliaci alebo naši partneri polskí veľmi zaujímaví z toho pohľadu, pretože špeciálne stred Slovenska veľmi závisí od poľskej politiky a od vývoja aj ekonomiky v Polsku, lebo tam máme turistický ruch a tak ďalej. A takisto ako juh Slovenska nás zaujíma tam tá maďarská menšina a vývoj v Maďarsku. Takisto tá ekonomika hrá veľkú rolu. Čiže my sme tak nejako veľmi zainteresovaní v rámci aj Vyšehradskej štvorky práve aj na týchto dvoch krajinách, čo žiaľ za socializmu sa vždycky tlačilo dole a nejako historicky ľudia na to nereflektujú až v tej miere. Čiže toto ako skutočne toto tvoje obohatenie tej témy ako vysoko hodnotím, lebo skutočne, keď sa chceme baviť o nejakých problémoch a aby sa aj ľudia niečo dozvedeli zaujímavé, tak toto by bolo, myslím, veľmi dobrý prínos. Sme malí státy, ale když se dáme dohromady a hlavne ten zdravý rozum, že jo, tak přece jenom z toho něco musí být dobrého pro všechny. Děkujeme za pozvání. Děkujeme účastníkům i Jiřímu Kobzovi, který měl důležité jednání a který samozřejmě bude tak spolu s Vladimírem Zlínským, s Tomášem Doležalem, ty budeš taky. Tady ano, my se zajtra stretněme na konferenci v Drážďanoch. Je to o konzervativní rodinné politice. Je to tretí ročník, má to veľmi dobrú úroveň, takže veľmi sa na to teším zajtra. My ešte tady jenom na okraj prozradíme, my sme byli na jednání v Polsku, v Krakově, veľmi sme si to užili, byli sme naprosto úžasne překvapení i jako tím pozitivním vlastně řešením vůbec, ale i tím nadhledem za Poláky, jak oni vlastně rádi do České republiky a do Slovenska jezdí nejenom tady za biznisem, ale i za turistikou. Přesně tak, třeba u nás, že, hlavně v oblasti Jeseníku, Koleckého Sněžníku a Krkonoš, i tady Poláci pracují docela nemalý počet jako řidič autobusů. Je to tam silná skupina, která tam vlastně umožňuje fungovat rezortu služeb. Jo, je tam vzájemná výměna, naši lidi jezdí do Polska a je to dobře, protože to obrousí ty historická rezidu a ty hrany a hlavně, a v tom je třeba ten náš pořad, pomůže ty některé věci pojmenovat, třeba očistit od nárostu různých fake news, jak se říká, a dát tomu tu reálnou životní hodnotu. Prostě rozumíme si, asi tak, rozumíme si. Takže jo, takže děkuju a kukuli jsme pikle na listopad. Tak se můžou naši diváci těšit. Hlavně, aby nám nedošly nápady. Ne, to odmítám, to se nemůže stát. Může dojít všechno ostatní, ale ty nápady, těch je tady hodně. Jo. Může dojít prostředky, jak to zrealizovat, ale nápady ty budou vždycky. Tak jo, tak děkuji všem. A nyní si povíme tedy ty novinky, jak jsem slíbila. Tunisko, Sajed potvrzuje peníze vráceny EU. Takže toto je zpráva ze včerejška z 12. října 2023, která proběhla prakticky všema italskýma médiema. Takže tady se píše o tom, že tuniský prezident prohlásil, nepřijímáme charitu. Tuniský prezident Kais Saied potvrdil, že Tunisko vrátilo 60 milionů eur zaplacených komisí EU na účet Tuniské centrální banky dne 3. října. Rozhodnutí, vysvětlil, bylo přijato, protože tato metoda porušuje naši důstojnost a staví nás před hotovou věc, o které jsme nebyli ani konzultováni. Tuniský lid, dodal Saied, odmítá laskavosti z jakéhokoliv důvodu a souhlasí s jednáním pouze v duchu strategického
partnerství založeného na rovnosti a respektu. Ministr zahraničí Nabil Ammar v rozhovoru, který probíhal 11.10.2023, zveřejněném v arabsky tištěných novinách Al-Shorouk, uvedl, že Tunisko finanční prostředky vrátilo 9. října. Částka poskytnutá Evropskou unií bez vědomí tuniských úřadů jako součást plánu obnovy po COVID-19 byla vrácena, potvrdil Said během setkání s premiérem Ahmedem Hešanim a ministrem financí Sihemem Bugeridim Namsiou v prezidentském paláci Kartágo, o čemž informovalo na jednom videu samotné předsednictvo. Tuniský prezident prohlásil, že Tunisko je schopno překonat všechny obtíže svými vlastními prostředky, a to prostřednictvím odhodlání svého lidu být nezávislý v národních volbách a zapojením každého do války za osvobození, kterou vedeme a kterou přijmeme, jen abychom z ní vyšli vítězně s naší neporušenou suverenitou a národní důstojností. A máme zde další informace o napadení italských důchodců, což se ovšem děje prakticky i u mladších obětí. Je to také informace z 12. října 2023 a Il Giornale, zde například jeden zase z deníků v Itálii, který tuto zprávu napsal, samozřejmě to proběhlo ve velkém množství deníků, a tedy v tom Il Giornale zde je titulek Útok a údery pěstí. 91-letý oloupen cizincem za lhostejnosti kolem jdoucích. Útok v centru Florencie, kde cizinec napadl staršího muže, aby mu ukradl hodinky. Na ulici byli lidé, ale nikdo by nepomohl. Takže to jsou titulek a podtitulek. A zde je článek, i když jistá politická strana nadále popírá velmi vážný bezpečnostní problém, kterým se naše země v posledních letech potýká i kvůli bezohledné a invazivní migraci, důkazy hovoří o jiné pravdě. Zde samozřejmě novinářka Francesca Galici myslí na stranu PD, Demokratická strana, levicová strana, proimigrantská samozřejmě, jak jinak. No a zde pokračuji v článku. Ve velkých městech roste pouliční kriminalita a odpovědnými osobami jsou většinou cizinci, často nelegální a také již policii známí. Poslední případ, nebo alespoň poslední známý, byl zaznamenán ve Florencii, kde staršího muže strhl a zbil imigrant, aby mu sebral hodinky. K událostem došlo v centru města ve Via degli Orti Orcellari a obětí byl Gian Paolo Matteucci, 91-letý bývalý vrcholový sportovec, který byl napaden při procházce poblíž svého domova. Bohužel, jestliže si již zvykáme na loupeže, na co se zvyká těžko, je lhostejnost. V tu chvíli v té ulici ve Florenci nebyl pan Matteucci sám. V tu chvíli bylo přítomno několik lidí, kteří viděli, jak se cizinec vrhl na staršího muže ze zadu. Mužem bylo lomcováno a byl sfackován. A zde musím já osobně dodat, jelikož v celém článku se mluví o cizinci, tak na fotografii z kamer je vidět subsaharský, poměrně mladý subsaharský Afričan, jak drží onoho staříka. Pan Matteucci je stále zachovalý muž a reaguje.
úderí svého útočníka taškou, kterou držel. Oba spadnou na zem, ale cizinec přesto dokáže vytrhnout hodinky starci ze zápěstí. To vše před zraky lidí, kteří prošli kolem, aniž by mu poskytli pomoc, jak je patrné ze snímků kamer nedalekého hotelu, které vše zaznamenali. A právě majitel ubytovacího zařízení, když viděl ty záběry, vyběhl na ulici, aby muži pomohl. Na ulici byli lidé, ale nikdo mi nepomohl, vysvětluje muž hořce deníku Corriere Fiorentino, tedy ten napadený muž. A to je možná to, co bolí nejvíc. Lhostejnost. Fakta byla zaznamenána 6. října. Mateuci okamžitě vzal video ke karabiněrům, kteří zahájili vyšetřování, a o několik dní později se mu podařilo získat své vzácné hodinky, dar od rodiny Anjely, za jeho 30 let práce v podniku. Neštěstí u pana Mateucio lze říci, že skončilo nakonec dobře, ale on je znepokojen a zde se k tomu vyjadřuje. Je tu něco, co mě znepokojuje. Nemohu se smířit s myšlenkou, že se Florencie takto změnila. Zarážející je lhostejnost lidí. Znovu tu scénu vidím, jako by to byl film. Nikdo nezasáhl. Ano, je to bohužel pravda, toto se děje. Je to samozřejmě dobou, kde jsou si lidé lhostejní, ne všichni, ale mnozí. Ale v Itálii také tím, že když vy nějakým způsobem zasáhnete proti nějakému imigrantovi, tak se stává velice často, že za to zaplatíte. Nedej bože, abyste mu ublížili, protože tam se může stát, že se dostanete i do žaláře, nemluvě tedy o obrovských odškodněních. A lidé mají strach. To samozřejmě neříkám proto, abych ty lidi omlouvala, ale opravdu, řekněme si popravdě, je tady něco špatně a je to opravdu velmi, velmi smutné a můžeme říct i nebezpečné. A další zpráva, jak jsem opět slíbila, bude zase, co se týče čísel, z italského ministerstva vnitra. Takže k dnešnímu ránu, tedy k 13. říjnu 2023, je od ledna do dnešního rána tedy číslo 139 280. Je to suma nelegálních migrantů, kteří do Itálie připluli přes moře. To jsou čísla pouze přes moře. K srovnání za stejné období k minulému roku je to 74 966 a k roku 2021 49 153. Máme tady prakticky každodenní příjezdy. Takže když se podíváme, tento měsíc připlulo 5524 nelegálních migrantů, a to tedy od 1. do 13. 10. do dnešního rána. Minulý měsíc, tedy v září, to bylo 19 146, v srpnu to bylo 25 673, a v červenci 23 418 a tak dále a tak dále. Kdybychom se vraceli každý měsíc a četli si ty čísla, tak jsou samozřejmě šílená, šíleně vysoká. No a máme tady tabulku, stále vede Guinea, po ní pobřeží Slonoviny, dále Tunisko, Egypt, Bangladéš, Burkina Faso, Pákistán, Sýrie, Mali, Kamerun a další, tedy celkem 139 280 migrantů, kteří připluli nelegálním způsobem přes moře do Itálie.
podívám se dál a je zde zaznamenáno také k 9. října 2023, tedy od ledna tento rok, že připlulo také 14 360 nelegálních migrantů v tom věku, kdy teda nejsou ještě zletilí. Samozřejmě víme, jak to chodí, takže tam je to ještě o tom, aby se to všechno prošetřilo. Je to zdlouhavé, oni samozřejmě nemají žádný dokument u sebe, takže těch lidí pokaždé, kteří tvrdí, že jsou nezletilí, je potom následně objeveno více než dost.